Ahoj Jirko, až budeš vyjmenovávat povolání, nezapomeň na nás nezaměstnané a těm hrozným kamionňákům nic nehraj, stejně se jenom flákaj za volantem a překážej na silnici. Ahoj, bejvalej kamionňák Standa Šanda. Tak to je nepříjemná zpráva, přátelé, protože samozřejmě těm hrozným kamionňákům nic nehraj, stejně se jenom flákaj za volantem. Tak to je samozřejmě myšleno jako sranda, protože Standa je ten úžasný kluk a kamionák, který mi umožnil, abych jel Praha Ostrava, což víte, že se mi podařilo jet směr Praha Ostrava s ním jako spolujezdec. No a bohužel dneska jsem dostal zprávu, že za to, že jsem mohl jet Praha Ostrava a zkusit si vyložit kamion v jednom řetězci, tak Standu dneska vyhodili. No, 2 hodiny, 2 měsíce, nějak se to podařilo, že nic se nedělo a dneska Standu za mě vyhodili, tak já to beru jako osobní nesmysl a Stando, nevím, zkus mi vím, co je to za firmu, vím to moc dobře, protože samozřejmě měl z toho napsaný velkýma písmenama na kamionu a myslím si, že ta firma by mohla spíš ocenit to, že díky té cestě jsem mohl tlumočit, jak vy kluci to máte těžký. Škoda, myslel jsem, že ta firma by spíš měla být ráda, že měla nějakou reklamu, ale vidím, že lidi to neocenějí, my jsme nic neporušili, já jsem na veřejné cestě s kamionem nejel, takže o nic nejde. Chci jenom říct, že mě to moc mrzí, Stando, a když tak mi zkus mi napsat spojení na firmu, protože tomu nerozumím. Já myslel, že spopularizujeme vás, kluky kamionňáky, a že se za tohle dá trestat člověka, který chtěl, aby lidi, kteří to neznají, měli k vám lepší přístup a proto bylo bezpečnějc na silnici. Tak tomu nerozumím. Moc se omlouvám, Stando. Netušil jsem, že to může dopadnout takhle, ale napiš mi, prosím tě, číslo na lidi, co tě vyhodili. Já zkusím s nima promluvit, protože vyhodit za to, že jsi se snažil, aby lidi měli na vás jiný názor, než měli, a moc si tomu pomohl, tak za to být vyhozený, já tomu nerozumím. Nechci tu firmu zatím vůbec říkat, nicméně bych rád s nima promluvil. Tak jo, moc mě to mrzí, ale tak jo, já doufám, že si to poslechne nejenom kluci za volantem, ale i vedení téhle firmy. Mám duši gumovou a srdce ze železa, ale když zavoní mi tvoje kombinéza, duše se vzedme a srdce zabuší.